Barcelona. Já jsem Natka. Já Lucka. A jestli nám nedáte like, tak víte, co se vám stane. To si pište. Jo. Brněny. To nebyl co? To si pište. Jsem trošku nemocná, no. Nemocná. Jsem. Tak to jo, no. Mám antibiotika. A koukejte, jo? Koukejte. Červený patří na tuhle ruku. Růžový patří do prostřed. A bělej patří na konec. Mám. To je teda pohled záda. Sorry, mě spadl. Vidíte? Tohle je zábava. Počkejte, mě volá máma. Jdeš prdela. Vidíte, tohle se stává, když se někdo stavu. To bylo takový malý přerušení, víte? Kde mám ty náramky všechny? Nevím. No, to je problém, lidi. Já nemám náramky. Tak ten ještě cíti. Ale fakt, Lucko. Já nevím, ale... To není. Ale fakt já nevím, tam to spolu. Kolik máš? 3. A teď mám 2. Lidi, to už nemyslíme, protože já nemám oblíbený náramek. Jaký? Růžový. Kdy máš tady? Na uzet! Držela se něco. Jo. Co? Držela se něco. Já pak tady takhle mám.